násobení číslem 3, strana 12, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 18 a zároveň menší než 30, vybarvěte žlutě. Dáme se do práce a já, když si prohlížím tohleto cvičení, tak vidím, že tady jsou vždycky jakoby dvojice příkladů a vždy je tady násobeno deseti, ale jednou. Krát 2, jednou krát 3. Takže to zase zkusíme se zavřenýma očima a pozor. Je, a dávejte si pozor, jestli říkám krát 2 dvě, násobilka dvěma, nebo krát 3 násobilka 3. Tak zavřete oči a já už říkám 10 krát 2, 20. 10 krát 3, 30. 7 krát 3.

3. 4 krát 3 12, 4 x 2, 8. Můžete otevřít oči, udělali jsme si polovinu cvičení, tu druhou, zkusíte potom sami do sešitu, ale ještě tady máme druhou část úkolu čísla větší než 18 a zároveň menší než 30 větší než 18 a zároveň menší než 30. Tak, já se na to podívám. Čili z násobku čísla 2. Pouze 20 je větší než 18 a menší než 30. A z násobku čísla 3. 30 to být nemůže, ale 21, 24. No a uvidíme, co ještě na té v té druhé polovině. Tam to vypočítáte a nezapomeňte na to žluté vybarvení. Můžete se dát do práce.